Nazdar lidi, moje jméno je Metoděj a právě sledujete historicky první battle z ulice v Čechách. Jako první dva borci se představí Mosper a proti němu se postaví Vist. Začíná Mosper, má 1 minutu. Jedem. Yeah. Yeah. Přesně tak jsem přišel a vidím tady hlavu. Přijdu k tobě a poseru ti hlavu. Přesně tak a brácho, ty to pak, že budeš žrát. Proti mě tenhle ten freestyle, no fakt nemůžeš dát, jo. Přesně tak může se zpívat, víš, že co má význam. Slyšel jsem o tom, že je 16 a neumíš se líbat. Přesně tak a brácho, líbat se fakt vážně můžeš. Ty svým teplým repem si tady fakt vážně nepomůžeš, jo. Přesně tak a vidím tady v obludu. Na Vyšehradu v Praze si tady děláš vostudu. No to fakt, že nechápu, no vážně v tom fakt netápu. A sorry brácho, s tebou po večerech fakt nechrápu. Nebudu tu chrápat, může se tady zlámat. Tohle to je freestyle, který tady teďka dávám. Dávám to fakt z hlavy, jsou to jazykolamy. Sorry, že si tě teď tady fakt beru do tlamy, jo. Přesně tak a dávám freestyle a je to shit, jo. Přesně tenhle ten týpek fakt nemá flow, má jí vyplou. Teďka chcípnej, smrde, teďka spadneš. Tohle to je freestyle, fakt, že ti tady fakt není trapně. Právě brácho, tohle to fakt vůbec není rap. Abys došel na vyšák, musel si zapnout mapy CZ. A právě tam, abys to vážně našel. Když ty dáváš freestyle, tak já mám kašel, jo, protože to nejde. Proti mě tady teďka stojí Mosper, že to je můj soupeř, no tak to mě brácho poser, myslíš si, že tady teďka budeš dávat proti mě, ale já ti říkám, mám tě prostě ve vagíně, třeba mojí matky, můžu ti říkat, jak to bude, dám ti 3 zlatky a běž tamhle někam koupit si štrůdl, aby si to užil, takže ježišmarja, je to tak, že já jsem si to prožil jsem si, co to je, být vždycky jenom poslední, tak si teďka brácho sedni a jenom mě poslechni o tom, jak to bude, o tom, jak tu teďka budu rapovat, protože před tebou nebudu stepovat ani tancovat, teď můžeš si vybrat, co to tady bude, protože já jsem tady dneska ten kluk, co tady jedinej bude, protože odnesu si CDčko a poukaz za výhru. Prostě s tebou to ani nestříhnu, můžeš si vybrat, jestli půjdeš první anebo druhej, stejně jak to budeš chtít, budeš stejně tuhej, potom až dorepuju, zmáčkneš oči a potom zase se můžeš pomočit, je tak, jak to máš rád, ty malej fekalisto, řeknu ti to tak, že jsi prostě nicka pizdo, uklidni se, přestaň se tu smát a nedělej tu fréra, je to tak, že jsem teďka právě zničil Mospera, můžeš... Máme za sebou první kolo, ale o tom, kdo dneska vyhraje, rozhodne až kolo druhý. Yeah. Yeah. Přesně tak, brácho, já jsem Mosper, co proti mě stojí, je to koště. Přesně tak a ještě jednou řeknu, že seš koště. Sorry, vykouřil si všechny pošťáky na poště. Přesně tak a brácho, dávám freestyle, to jsou podpisy. Vyser se na to a radši lep dopisy. Jo, přesně tak a brácho, dávám freestyle a je to prohlub. Sorry brácho, s tou čepici vypadáš jak poštovní holub. A přesně můžeš tady lítat, dávám freestyle, tohle vážně není schýza, jo. A dávám freestyle, zbetlím tu obludu. Teďka tady sletí z vyšáku úplně popředu, jo. Přesně tak a dávám freestyle, jsem fakt mošpík, Honzík, sorry brácho, teďka z vyšáku poletíš jako šemík, je to tak a brácho, můžu tě teďka zničit, takovýhle malý buzeranty mám fakt píči, jo, přesně tak a dávám freestyle, teď jsem tě tu vypl, už od první třídy na základce vím, že jsi kripl, právě tak a brácho, měl jsi jenom samý 5, tohle to je freestyle, nevím proč jsou proti mě ty štětky a dávám freestyle a pořád na mě koukáš, jenže brácho vůbec to nic neznamená, takže si jen říkáš Mospere, dej mi prko do prdele, tohle to je freestyle, každý se ti tady směje, dávám freestyle a zničím tě. Jo, měl jsem 5, ale prošel jsem dál, ty jsi ten kluk, co pode mnou propadal, je to tak, opakovat 7. třídu, tak z té školy radši hodně rychle vyjdu, nebyl bych tam ani minutu, už ani 1 hodinu, teďka tady zrepuju tuhle splodinu, je to tak, že tady teďka můžeš mi volízat botu, potom můžeš mít můj nádor na kokotu, je to tak, že jsem to teď já můj mozek, ty co tě zajebají, je to tak, že já a můj mozek, je to tak, že jsme tady, je to tak, že tady pojedem do nála
ale je to tak, že můj mozek má tě strašně rád. Je to tak, že teďka v betlu, ale nejsi kamarád. Je to tak, že se známe až moc dlouho, ale je to tak, že ty teďka umíráš touhou na to vyhrát, aby si mohl chtít další věci, aby si mi mohl říkat další svoje sladký keci. Říkáš mi, že kouřím čuráky na poště, nebo že jsem třeba ometený koště, takže ty se ukliď zase zpátky ty hadre, nebo tě odpálkujem třeba s nadrem, nebo s Metoděm, tady teďka jsme, tady felíme, kafe popijíme, ale ty, co ty? Začal dělat rap jenom, aby zbalil holky, vole. Tak máme za sebou obě dvě kola dnešního betlu a o tom, kdo bude historicky první vítěz betlu z ulice v Čechách, rozhodne naše odborná porota. Ahoj, já jsem Fogoš, takže jedinečná flow, výborný texty, vtipný, vyhrává Mosper. Čau, já jsem Bohuš a za mě takisto vyhrává Mosper, protože byl dneska úplně výborný. Čau, já jsem Das, já jsem přesvědčený, že víš to jednou opravdu zabije, ale pro mě je to dneska taky Mosper. Takže je to jasný, vítězí Mosper. Ale k tomu nějaký lepší důvod. Tak, battle máme za sebou, ale vítěz může být jenom jeden. Já děkuju Vistovi, byl si dobrý a gratuluju Mosperovi, který dneska vyhrál si CDčko Dilemma Manifest, vyhrál si poukaz na nahrání tracku v Repro Studiu a jako malý bonus ode mě ti dám talíř, protože seš vážně dobrý. Battle z ulice je pořád, na který se budeš koukat pořád. Dva MC se přišli na sluníčko ohřát, jeden vyhraje a jeden musí prohrát. První Battle z ulice je za náma a vy se můžete těšit na další díl, který vyjde příští měsíc. Čau.